Pro vrcholové atlety je jedna sekunda hodně dlouhá doba. Setiny sekundy mohou být rozdíl mezi výhrou a prohrou, mezi šampionem a pouhým běžcem, mezi zlatým medailistou a neznámým atletem. John Smith trénuje Johna Drummonda a Maurice Greena, zlaté medailisty z olympiády. Na jejich úrovni prostě nesmíte udělat chybu. Jejich budoucnost se dá vyhrát nebo prohrát v první vteřině závodu. Když to zkazíte, budete sedět v hledišti. Ne, je to hodně důležité. Každý krok je klíčový. Řekněme, že za jednu sekundu zvládnete 5 kroků. Takže když skoníte jednu sekundu, jste 5 kroků ze hry. První vteřina závodu je zásadní, protože start závodu určuje finish. Takže jak začnete, tak skončíte. Musíte být hodně trpěliví, i když se všechno odehrává hrozně rychle a hodně svižně. Všechno to musíte zpomalit, ponořit se do sebe, soustředit se na sebe a nenechat okolí, aby se dostalo do vás a donutilo vás udělat něco, co nechcete. Dosáhnout dobrého startu znamená reagovat rychlostí, kterou si většina z nás ani neumí představit. Začíná to v okamžiku, kdy se vypálí startovní výstřel. Startér stojí vedle trati 10 metrů od běžců. Zvuk z pistole cestuje 330 metrů za vteřinu. Je to rychlé, ale od chvíle, kdy zvuk překročí startovací čáru, již uběhly 30 vteřiny. Ale závodník ještě nereaguje. Slyšet zvuk není totéž, jako na něj reagovat. 10 milisekund po tom, co zvuk vstoupí do ucha, se dostane do mozku. Trvá dalších 50 milisekund, aby mozek zvuk rozeznal. Když to sečteme, uběhne více než 1/10 sekundy, než sprinter udělá první krok. Proto předčasný start není jen vyběhnutí předtím, než zbraň vystřelí. Předčasný start je vlastně cokoliv do 1/10 sekundy po tom, co zbraň vypálí. Chemie v těle a fyzika říkají, že nedokážeme reagovat rychleji. Pokud ano, podvádíte. Ale ne všichni souhlasí. Očekáváme, že naše počítače budou rychlejší. Požadujeme to od nich. Očekáváme v životě víc efektivity. Nedá tedy rozum, že když to všechno natrénujeme, docílíme toho, že budeme reagovat rychleji než 1/10 sekundy? Jak se vyvíjí čas, vyvíjí se i lidstvo. To znamená, že se i věda trochu musí pohnout. Každý člověk je jiný. Jeden je schopný dělat něco, co jiný ne. Ale tenhle jiný člověk může být schopný dělat něco ještě líp, než to umí ten první. Tak jak můžou říkat, že jsou si všichni rovni? Nikdo si není roven, protože jeden člověk může dělat něco o dost líp než jiný. Tak jak mohli přijít s tím, že je pro člověka nemožné reagovat na výstřel takhle rychle? Navzdory veškeré pozornosti, které se době reakce dostává, má pouze malý vliv na konečný výsledek závodu. Vítěze od poražených dělí technika. Všechno se to odehrává strašně rychle, ale během závodu to je reakce, síla, drive. Zůstat dole, zůstat v klidu, pomalu se zvedat, zrychlit, nejvyšší rychlost na konci, vydržet, finish. To je konec závodu. Hráli jste někdy bowling? Zkuste to vzít takhle. Když pokládáte kouli na zem, klíčové je, že chcete, aby byla koule, zem a rozmach jedním. Když to neuděláte, koule odskočí, proletí kolem žlábku, vy přešlápnete a nehodíte strike. To samé je u startu.
Abyste byli schopni využít vaší síly a techniky, musí to být spojeno v jedno. Na značky. To bylo dobré. A ty špičky jsou tak nějak nárazové, že? Tohle to můžete propočítat, že? Můžete to propočítat, že ano? Vítězové průběžně rozebírají svůj výkon v naději, že osekají setiny sekundy z celkového času. Užívají vědu, aby si zajistili místo nastupních vítězů. Jediná chvíle, kdy můžete použít sílu, je, když máte kontakt se zemí. Teda nemůžete prdět, když jste ve vzduchu, aby vás to pohánělo. Musíte být na zemi. On ji musí používat hodně silně ve velmi krátkých časových úsecích. Nicméně další rozhodující faktor je směr síly. Na značky. Tlaková plocha umístěná pod podlahou měří tlak, který vzniká při prvních 400 milisekundách závodu. Pozor! Pro začátek se podíváme na tyhle počáteční špičky, u kterých nevíme, odkud jsou. To je něco, u čeho bychom chtěli propočítat? Rychlost. Videoanalýza umožňuje badatelům určit těžiště atleta. Klíčem k rychlosti v první vteřině závodu je udržet si dojem pádu, zatímco všemi silami působíte silou dopředu. Největší rozdíl, který vidíme mezi hodně zkušeným a méně zkušeným atletem v téhle oblasti, je, že méně zkušený má sklony se víc zvedat, takže jejich vertikální síly jsou mnohem větší než jejich horizontální. Teď máme počítače, aby nám pomáhali vidět umístění chodidel, stupně našeho zrychlení, stupně energie během celého závodu. Před 10 lety to nešlo. Neměli technologie, jako máme dneska, aby viděli věci, ke kterým máme možnost si vyjet grafy, co můžeme vidět dnes. Takže s těmahle všema prvkama jsme schopni získat kontrolu. Člověk se časem zrychlí, časem bude člověk běhat rychleji. Nikde byste si neměli dávat hranice, čeho můžete dosáhnout, protože jakmile si jednou vymezíte hranici, jednou můžete stejně tak přestat. Jste omezení ve víře toho, co dokážete, a když nevěříte, že se můžete za tu hranici dostat, nikdy ji nepřekročíte.